Nadace Tomáše Bati uvádí podcast Inspirace Baťa. Dnes s Gabrielou Končitíkovou a jejím hostem. Partnerem podcastu je společnost Fosfa AS. Krásný den, milé dámy, milí pánové, posluchači a diváci podcastu Nadace Tomáše Bati Inspirace Baťa. Mé jméno je Gabriela Končitíková, vítám vás u dalšího dílu. No a vy z vás, kdo se díváte přes YouTube, tak vidíte, že tady mám krásnou, a já bych to vždycky chtěla umět říct v té slovenštině, protože vy to slovo máte, my to nemáme. My máme hosta, ale vy říkáte hezky hostku. Hostku. A Katarínu Ďuričovou. Ahoj, Katko. Ahoj, Gabi. Veľmi sa teším, že tu dnes môžem sedieť. Katarína je jedna tak z velkých faninek odkazu Baťa. Jsem se ptala na začátku, jak popsat tvou pozici, tak právě říkala, že jsi brand developerka. Ano. Tak to si pak rozvedeme. No ale ono je krásné říct, že nás spojuje takové Instagramo-LinkedInové přátelství. To je fakt. My jsme se vlastně potkali na sociálních sítích skrze Baťu a už je to taky pár let, že? Áno. Keby si sa ma spýtala, že kedy to bolo, tak ja neviem, fakt, možno 5 rokov, 6, možno máme výročie krásné. Já jsem chtěla říct, že třeba se fakt jako známe 4-5 let a že je to takový ten typ toho přátelství, kdy se tak jako v onlineu potkáme nad myšlenkou. No a proto, když si psala, že si s dětma v Kroměříži a na víkend říkám, to je super. Říkám, tak pojďme natočit podcast, takže děkuju moc tobě. A děkuji i klukům z týmu, že to dnes šlo, protože tohle bylo na punk. Tohle se domluvilo a není to ani 24 hodin. Presně. No. Ale já si vždycky myslím, že je skvělé těm lidem přinést, vždycky neříkám, že důkaz, ale i tu informaci o tom, že s tím Baťou lidé žijí, tvoří, protože my jim tady vždycky tak jako odprezentujeme, co jsme našli v archivu, co nám funguje ve firmách, co je nového, nebo nějakou část těch Baťovin, ale vlastně i za ty roky podcastu máme několik lidí jako si ty, kteří s tím Baťou žijí dennodenně a nejsou s náma ve Zlíně a Baťa jim funguje. Tak já jsem říkala, že bychom spolu alespoň 2 díly mohli natočit a že v tom prvním se budeme věnovat čistě tobě, jako Kataríně a tím, jak tobě se funguje s Baťou a co pro tebe ten baťovský odkaz znamená, ale taky všechno ostatní, co tě formuje. No a v tom druhém se podíváme na to, co je to ten brand developer, protože to mi tady jede v té hlavě. Tak pojďme k tobě, Katarínko, když by ses měla představit, kdo jsi? Kto som? No ja ešte predtým, ako poviem, kto som, tak ja som fakt vďačná, že máte tento odkaz Baťu, že to dávaš do sveta, že doluješ, že si stelesnením Baťu v dnešnej dobe. Skutočne, ja to tak vnímam, lebo tie posolstva, ktoré zanechal, majú fakt vysokú hodnotu a ja teraz, keď som sa tak včera tu prechádzala po okolí, tak som rozmýšľala, že či sú takí velikáni aj v dnešnej dobe, ktorí šíria takéto hlboké odkazy do budúcna pre ďalšie. Určite sú, ale ten Baťa je tak výrazná osobnosť, by som povedala až celosvetovo, že nemať takého človeka ako si ty by bola strašná škoda. A normálne mám zimomriavky, keď to hovorím, ale my keď sme prichádzali do Zlína, tak si hovorím, že keby tu žijem, tak možno tiež ma napadne toto, že dolovať a prinášať to a vyberať to, že sa tak cítim, že prečo nie, lebo mňa veľmi ovplyvnil. No a teda kto som, ano? Já si musím usmívat neustále, protože mě vlastně jako dochází, jak ten můj mozek je zkreslený. Protože Katarína, když přišla jako do vily, říká, můžu si to tu projít? A já říkám, jasně, proběhni to, jak potřebuješ, tak se mnou byla chystat ve spodní kuchyni, kafe, teda vodu, já jsem pak šla nahoru vařit kafe, Kuba mi tam četl nějaký článek baťovský, a tak procházela ty kanceláře, pak přišla dolů a říká, konečně jsem to našla. A říkám, a co jsi našla? To je vila. A říká, jako tu kancelář Bati. A říkám, no, a jako... A teď jako mi došlo, že ona tu nikdy nebyla. Že já, jak jako s tebou žiju v tom online světě těch 5 let, tak vlastně, když jsem odemčila tu vilu, tak já jsem měla prostě pocit, že si tady třeba jako po 4., po 5. víš, kam jít všechno. Mně to ani nenapadlo ti ukázat ten prostor, tak to byla jenom taková jako moje vsuvka do toho, jak jsou někdy ta online přátelství nad tou myšlenkou silné a vlastně zkreslené, protože
Mně to vlastně přišlo, jak kdyby se sem jezdila poměrně často. Ale bylo to nádherné, cít se to jako doma, já jsem se cítila. No ne, jako já úplně No, říkám, jo, jako, když si to jak potřebuješ a tohle a úplně jsem jako měla pocit, že přesně víš, kde jsou toalety, kde je kancelář, říkám, tak a ještě ta moje myšlenka byla taková, jo, tak načerpej si tu atmosféru znovu, jako je to hezké, jo. Vlastně nedošlo, že si tu poprvé, tak to se omlouvám i takhle veřejně v onlineu. No a pojďme k tomu, kdo teda si. No, zaskočila si ma touto otázkou. Bežne sa ma to ľudia nepýtajú. A kto som? Som človek, ktorý má rád ľudí, a má rád život, a má rád akciu, dá sa povedať šport. A možno aj preto mi ten Baťa utkvel, že telo, mysel, duch, že myslel vždy na všetky aspekty toho života, aby boli v súlade, aby ten človek naozaj nachádzal to svoje šťastie a ten zmysel v každej aktivite. A ja som no, nečakala som túto otázku, ale ja si myslím, že som človek, ktorý si donedávna myslel, že workoholik, ale ja mám len to šťastie, že nachádzam vždy činnosti, ktoré ma strašne bavia, z ktorých som nadšená a ktoré mi dodávajú energiu a silu ísť ďalej. A keď spájam ľudí, ja som veľký networker, tak mne to robí obrovskú radosť. Kedy som si myslela, že budem mať zoznamku. A teraz ju mám. A to by sa ti uplatnilo v dnešní době. Ale teraz ju mám, ale takú biznisovú. Že ja veľmi rada prepájam vlastne tých mojich klientov alebo iných podnikateľov. Cez eventy ich spoznávam, navnímam, zistím, akí sú. A na základe hodnôt alebo nejakého toho vibu viem, s kým by rezonovali a s kým si majú čo povedať. Takže toto som ja v dnešnej dobe. Včera, keď sme išli sem, tak ja som bola predvčerom na session v Žiline, taká networkingová aktivita to bola a rozdávali nám dievčatá človečinu. Neviem, či poznáš, čo je to človečina. Je to taká spoločenská komunikačná hra. Sú to kartičky. Ešte niekto objať a štípnout. Nie. Sú to kartičky plné otázok, zaujímavých otázok, takých hlbokých. Sú to otázky, nad ktorými sa bežne človek nezamýšľa, ktoré nám bežne nikto nepoloží. A my sme tam vlastne dostali po 2 otázky, ktoré si máme akože zobrať so sebou a začať tým rozhovor s niekým. No, ja som si tie otázky zobrala, okrem toho sme dostali aj tú hru. A včera som to vytiahla v aute. A keďže ja aj deti vlastne k tomu Baťovi vediem, my si čítame kapitoly z inšpirácie Baťa a neustále sa o tom rozprávame, tak bolo to také prepojenie, že vlastne išli sme do tej hĺbky z seba poznania, aj spoznávania sa a ja som strašne bola zvedavá, ako to 7-ročné dieťa uchopí tú otázku a čo mi odpovie, lebo tam boli vyslovene také hlboké otázky a že veľa som sa dozvedela o ňom. A ja si myslím, že to seba poznanie, to čo Baťa vlastne k tomu prišiel po XY rokoch, že on taký nebol, ale nakoniec naozaj začal sa rozvíjať, tak to seba poznanie je veľmi dôležité v živote a nikdy nemáme hotovo. Mně to úplně nedá. Co tam bylo za otázku? Boli tam otázky napríklad, za čo by si sa pochválila, alebo čo by si chcela teraz počuť. To bolo veľmi zaujímavé. A tá jeho odpoveď, že buď trpezlivý. A potom ešte aj povedal, lebo už by som tam chcel byť. To je hezké. takže aj povedal, že prečo, ale bolo to krásne. Ako bolo tam veľa otázok, asi si nespomeniem na všetky. Ale sú naozaj také, že čo je niečo, čo by som chcela zmeniť, alebo do ktorého obdobia svojho života by som sa chcela vrátiť. A prečo? Čo ma ovplyvnilo? Alebo že povedz mi, že pri ktorej aktivite, ktorú si najviac zapamätal v našom živote, že pri ktorej sme sa najviac zabavili. Aj to bolo dosť zaujímavé, že porozmýšľať na tie okamihy, však ich je mnoho v tej rodine. To je moc krásné, protože to je takové čistě baťovské, že ti to vytváří tu emoci s druhýma lidma. A vďačnosť. To je vděčnost, to je jedno z velkých témat. Málo kedy si uvedomujeme, čo máme. Väčšinou pozeráme na to, čo nemáme, čo by sme chceli, čo by sme mohli mať, ale my toho máme veľa. A čerpať energiu z toho, čo máme a byť vďačný za to, čo nám život prináša. A včera ja som fakt netušila, keď som tu bola, že dám storku a ty mi povieš, že ideme na podcast. Tak protože ja som myslela, že tady budeš až za týden, že jo? Ano. Ja som bola mega vďačná a ty nehneváš sa? No jasné, že nie, mne sa plní sen. Ne, víš co, že to je takové, přesně, jak ti přijde ta zpráva, pak to vyřeším, si někdo na schůzce a já jsem věděla, že máš přijet a že by to bylo fajn to natočit, protože pro mě ty jsi jeden z lidí, u kterých vím, že tu baťovinu opravdu transformuje do toho osobního života. A já si myslím, že to je zlomový bod a je to rozdíl mezi tím, kdy se ti Baťa líbí a fandíš tomu odkazu. A keď ho žiješ.
A ty ho žiješ. Podľa mňa to sú ako naprosto dvě odlišné věci. Bolo obdobie, kedy som napríklad spávala menej ako 8 hodín. A potom som si povedala, že však ja to vyskúšam, že nemôžem stále chorľavieť alebo tak. Mne sa naozaj napravilo zdravie. A aj ten šport, že bunka potrebuje tú energiu. A cez tú aktivitu vlastne my posilujeme aj myseľ, lebo prichádzame na nové myšlienky. No než přijdem tady k těm konkrétním věcem, kdy ty se s Baťou potkala poprvé? No, úplne prvýkrát som sa stretla ešte v rannom detstve. Môj dedo pochádza zo Ostravy a on pre Baťu pracoval. Vidíš, tak to ja ani neviem. No, tak z toho zase ja mám ty zimoriálky. Áno. Takže on mi veľa rozprával o tom, ako to fungovalo, aký bol ten život a čo mu to všetko dalo. A vtedy som si povedala, že zaujalo ma to, ale nechala som to tak ladom. A potom, keď som videla tvoje myšlienky, ako ich šíriš naozaj na sociálnych sieťach, že keď si začala o tom rozprávať, začala som počúvať podcasty, začala som čítať knihu, avšak ty vieš, že ja tie tvoje knihy darujem počas Vianoc aj mojim klientom a som z toho nadšená, že môžem šíriť to posolstvo a niekomu robiť život krajším. Jaký byl deda? Môj dedo bol vlastne druhý dedo. Môj prvý starky umrel ešte keď som nebola. A druhý dedo bol taký tvrďas. Tento od tých Baťů? Áno. On bol taký tvrďas, ale zasa vedel, čo chce. A vedel si dupnúť a odovzdával mi také životné. On má veľa briefoval do toho života, ak by som mala tak povedať. Že veľa vecí som sa od neho dozvedela skôr ako od rodičov. Že ja som tam vyslovene chodila ako na prednášky, hodinové, dvojhodinové, my sme sadli ku kavičke. No, to som mala okolo 12 rokov, 15, ale naozaj ma tak akože aj do toho takého spoločenského života, aj do tých vzťahov, aj o vojne mi veľa rozprával. No, bolo to ako zaujímavé. A byl ovlivněný tím časem u Baťu? Podľa mňa bol. Bol už aj tým, že on si uvedomoval, že sa treba naozaj neustále rozvíjať, že treba byť pokorný a že treba vlastne tých ľudí najskôr spoznať a nesúdiť. To je jedna... Já to mám vlastně dennodenně před očima, protože mám ty sklony k tomu, že já jak si žiju v té své bublině, baťovské a nejraději s tím archivem a Baťou někde vzadu, tak jsem vlastně zjistila, že ten můj mozek si ulehčuje. On si ponálepkuje ty lidi, on si to zařadí a vyřešit to rychle a ať už si zase můžeme jít hrát s tím Baťou. A já vlastně často si vzpomínám na to, co on říkal. K té své jízvě na čele. Víš, že vlastně se tě každý jenom si tě prohlídne, někam to zaškatulkuje, jo, ale už se tě vlastně nikdo neptá. A mě to velmi vycvičilo, když to cítím sama na sobě, že ti lidé mají tendenci si mě zaškatulkovat a někoho mají pocit, že ty informace o Baťovi jako přišly takhle sami, jo, jako a že víš, jako neumí zatím vidět vlastně to, co tě tvoří, formuje, kolik to stojí všeho a vidí jenom tak jako to, že prostě přijdeš něco, který já ani jako nevnímám jako úspěch, jo, protože když mně se na to vlastně včera mi Jakub říká skrz nějaký příspěvek na sociálních sítích, říká jako, že jsme úspěšní, ta nadace. A já se tak na něho dívám a říkám, a myslíš? A on mi jako říká ty čísla, ty dosahy, ty 100 000 za ten měsíc. A já říkám si to přepočítej, ale na ten čas, co jsi tomu věnoval, na tu energii, na to, kolik zatím stojí lidí. Říkám, je to úspěch? Víš, jakože jakoby v porovnání té hodnoty toho času, že si možná řekneš, že bys to zvládl za 10 času, víš, nebo že moc to stojí té energie a máme ty tendence si to ponálepkovat a neřešit. A on ten Baťa tehdy vlastně říká, že na tu jízvu na čele se tě zeptá každý. Jaké máš jízvy na duši, to už ty lidi nezajímá. A že jako se musel on naučit sám s těma lidma mluvit a poznat je. A že ho jako nezajímá úplně ten výsledek kolikrát té práce nebo ten postoj, ale to proč. Jak se k tomu došlo. A mňa toto veľmi zaujíma. Ja úplne, že v tomto tiež presne nesúdim, nehodnotím, nechodím v topankách tých ľudí. Ale musela sa to naučiť? Nie, nebo si to měla přirozeně? Ja mám pocit, že som to ako keby mala. Že nechcem robiť veci, ktoré ubližujú mne druhým a také hodnotenia, tak
ja si myslím, že aj to bolo tým, že som vyrastala ako najmladší člen rodiny medzi väčšinou staršími a veľa vecí som sa snažila pochopiť, nehodnotiť, nesúdiť a ostalo mi to. Že keď sa aj niečo vykoná, ja si myslím, že ľudia sú prirodzene dobrí. Áno. A keď v niečom zlyhajú, však nech hodí kameňom, kto nezlyhal, tak sa to deje pre niečo. A vždy to nie je len jeho vec, ale je ovplyvnený okolím a častokrát je ovplyvnený aj človekom, s ktorým sa niečo napríklad udeje, alebo v práci, že naozaj je na pozadí niečo, čo rieši, čo mu nedovolí mentálne byť fokusovaný práve na danú aktivitu. A mě pak ještě jakoby v poslední době fascinuje jedna věc, že ti lidé věří tomu, co činí, že činí dobře. Že oni jakoby nejsou schopní se na to podívat z jiného úhlu pohledu. S najlepšou vôľou, podle skúseností, které mají. Že by to někdo jako vnímal jinak. A to jsem se třeba, nebo učím se to, dívat se na to z různých úhlů pohledu a pak vlastně jako snažit se to pochopit, protože jako je velmi jednoduché odsoudit. Co ty se učíš od Bati? Čo sa učím od Baťu? No, ja napríklad neviem povedať, čo konkrétne. Ako mňa fascinujú všetky kapitoly a všetky tie myšlienky. A čo ma naučil, respektíve Inšpirácia Baťa je moja obľúbená kniha, jednotka, dvojka. Hoci kedy, keď mám priestor a čas, že cítim, že mám chuť rásť, alebo že stagnujem, tak si otvorím kapitolu a ja hneď mám taký drive, také uvedomenia, hneď to chcem zdieľať, hneď to chcem prepojiť na nejakú moju skúsenosť, moje uvedomenie. Funguje ti to tak, že si ako otevřeš, ako nahodila a to je ono? A ja tým, že som dosť aktívna na sociálnych sieťach, hlavne ten LinkedIn, ja to prepájam s podnikaním a teda s tým podnikateľským prostredím. A vždy sa snažím, tak ako zavádzam u tých klientov tie pravidlá. A to nie je o to, že ja zavádzam Baťu do firiem, to vôbec nie. Ja som marketér, ale cez tie princípy sa snažím pochopiť aj tých majiteľov a aký veľký vplyv majú na tých svojich ľudí. Oni. Ak oni niečo žiadajú, aby robili ľudia a oni to nerobia, tak prečo by ten človek mal byť výkonnejší? A je tam veľa týchto pravidel. Čiže mne každý ten riadok niečo napovedá. A každé to také nejaké odhodlanie, nejaké moto. Veľmi sa mi páčia tvoje prednášky. Ty máš vlastne citáty, o ktorých dokážeš rozprávať večnosť. A ľudí sa to dotýka takej hĺbky, že každý si predstaví tú svoju situáciu, ten svoj život a vždy odchádzajú uveličení. To je ako s tou človečinou v aute. Že človek sa dotkne svojej hĺbky. Jo. Pak někdy říkám, jestli nejsem už moc dlouhá a patetická. Já mám totiž pocit u toho Bati, že už to všichni znají. Ano. Že už to bylo jako několikrát řečeno, že to přece všichni ví. A vždycky jsem pak překvapená z toho, že v tom mají lidé ty svoje aha momenty. Opakovanie matka múdrosti. Ja som ťa už počula niekoľkokrát a aj tie isté citáty trojlinku inými slovami a vždy mám aha momenty. No, mě to překvapuje na mě samotné, jak to funguje. Že si přečteš ten citát a přijde ti fajn a inspiruje tě. A přečteš si ho za rok a řekneš si ty jako wow, jako, on je úplně o něčem jiném, jak to, že mi to tehdy nedošlo. A tam se krásně odráží ta Baťová myšlenka, kdy on říká, ten život je každý den jiný. Ty jsi každý den jiný prostě člověk, že to, jak se ti nabaluje ta zkušenost, prohlubuje ta pokora, rozšiřuje ta sebeznalost, tak vlastně ty pak jako to dokážeš vidět jinak. A to mi přijde zajímavé, jako já s tím Baťou opravdu trávím téměř 24/7 a zatím jako mě nenudí, jo. Ale možná to přijde. Ty si krásně, to tak jako čekám, kdy to bude, jo. Ale ty si krásně nakousla jedno téma a my jsme se o něm poměrně jako bavili rozsáhle i s Petrem Havlíčkem a to je spánek. A mě zaujalo, že ty jsi taky jako řekla, že jsi zkusila těch 8 hodin. No, ja som si najskôr skúsila ukradnúť hodinu zo spánku a to ma dobehlo. Tak som si ho doplnila a mne sa to darí. I keď včera Co to znamená ukradnúť si? Ukradnúť, no takže nespíš 8, ale 7. A každý to má inak. Niekomu stačí 6, niekto potrebuje, ja neviem, možno 9, ale tá pravidelná doba, ja mám ešte pocit, áno, ročné obdobia nás ovplyvňujú a sa teraz tak cítim ako naozaj, že kedysi, že to slnko, to svetlo, to denné svetlo by nás malo ovplyvňovať, kedy chodí do postele. V lete vieme potiahnuť dlhšie, lebo je slniečka viac, je teplo a v zime zase viac oddychovať.
Sme cyklickí ľudia. Takže tie cykly treba naozaj pobrať a keď je aj obdobie, ja som kedysi tým, že som mala také nasadenie, že taký workoholik malý, veľký, a aj vyhorenia, tak mala som, samozrejme. Jak to přijde? No, keď je človek, keď pre niečo zahorí, tak dokáže vyhorieť. A keby som nezahorela... A jak si to na sobě poznala? No, únava, už potom ma nič nebavilo, už som bola apatická, už mi to bolo všetko jedno. A to už, keď je človeku jedno, to máš aj vo vzťahu, tak už je koniec. Že tam už ako keby ťažko sa hľadá nejaká tá iskra. Čiže, a to bolo také, že potrebujem zmenu. A ja som to ešte dosť skoro navnímala u seba a prišla materská. Takže tá ma zachránila. Áno. A potom aj v pracovnej oblasti teraz, tiež toho bolo veľa, tak som cítila zmenu a zase my máme také stratégie v živote, ktorými sa riadíme. Ja mám stratégiu úniku. Ja potrebujem všetko škrtnúť a začať od znova, ako keby. Čiže ja si potrebujem upratať a nechať taký čistý priestor iba pre seba. Takže mala som také obdobie, kedy som sa tak ako uzatvárala a dúmala, ako si to idem nastaviť. Čiže ja si neustále nastavujem ako keby nové hranice, ktoré mi vyhovujú a podľa nich sa riadím a vtedy som šťastná. Presne bola včera otázočka, že v ktorej oblasti si šťastná, alebo ktorej sa darí a ktorá by potrebovala zmenu. No a ja som sa tak ako zamýšľala, že tie oblasti sa doplňajú a ak nie sú vyvážené, tak potom sa nedarí ani v iných oblastiach. Čiže bolo to krásné zvedomenie, že či je tam niečo, čo ešte... Mě to velmi evokuje to baťovské potkávat se sám se sebou. A ty máš vlastně třeba, já jsem to pak publikovala v té inspiraci 2. Já musím říct, že mě samotné, a mě to přijde jako až vtipné, ta 1 změnila život. A to ne tím, že se napsala, ale že já jsem opravdu, já to mluvím často, měla ten zásek, že to nešlo a mně vždycky ta myšlenka nějak jako přijde a já už jsem to říkala opravdu často, že jsem to začala víc žít, než o tom psát a mluvit a zjistila jsem, že je to úplně jiná liga a v té 2 je právě ta kapitola potkávat se sám se sebou a já si úplně jako vzpomínám, jak já jsem jako tak jako do ní jako najela úplně naplno, jako co na tom je, teď já se sama se sebou snesu. A já jsem o jinom. Úplně. Já jsem byla totál fracek v té svojí vlastní hlavě. Já jsem se tomu musela smát a já prostě, kdybych mohla, tak já bych prostě vlastně zvřískala sama sebe. Ať se jako laskavě uklidním, sednu si a věnuju se tomu tématu. Protože mě teda v životě jako nenapadlo, že ta moje mysl je schopná tvořit takový cirkus. A že mě to prostě přišlo, jak kdyby jsem si posadila sama sebe na židličku v té mysli a úplně takový to, jak se vrníš a kopkáš těma nožkama a hraješ si kde s čím. Jak mně se nechtělo být sama se sebou. A já jsem si vlastně... To je ťažké toto inak sa naučiť. Mně by to v životě nenapadlo. A je to odpočinku. Je to vlastně o vypnutí se. A víš, jak ty říkáš všechny tady ty otázky, myšlenky, tak je to velmi podobné tomu baťovskému. Potkávat se sám se sebou, kdy jako vyloženě oni si zamýšlí nad tím, jako co ti dnes udělalo dobře, komu ty si pomohl, kdo pomohl tobě, co bys případně změnil, za co jsi cítil vděk a tady ty otázky. A teď jako to si řekneš, co na tom je, si sednu, jo. A teď přesně v té mysli mě to přišlo, jak kdyby mi tam seděla ta 4letá Gáby, která jako, víš, jak když děcko vezmeš na operu a ono ho to nudí. Jo. A bylo to takové jako fakt zvláštní pro mě pocit a je to pro mě, vždycky to přiznávám, jeden z nejtěžších tréninků, protože ono si to žádá koncentraci. A mě tam pak brutálně evokuje to, co ten Baťa říká. Myšlenka je všechno. Myšlenka ovládá tělo, vede ruku, myšlenka tvoří. Kdo ovládá myšlenky? A že tady to začíná. Tak se ti nechce si to uřídit. A ty medituješ? Takhle. Tady skrz to jako potkávání se a podobně. Já umím se sklidnit dechem, jenomže já trpím fakt tím handicapem, že jako já jsem velmi akční člověk a já jsem na začátku tady toho všeho a pro mě vrchol mé meditace je se opravdu jako potkat sama se sebou. Já obdivuju ty lidi, kteří se dokáží stišit a dokážou být v té mysli. Já mám asi aktivní meditaci, a tak jak ten Baťa měl to, že tady má vychozené ty chodníčky a potřeboval chodit a přemýšlet si o tom sám, tak mě nevadí být jako sama se sebou v té mysli,
když u toho třeba běžím. Áno, presne. Ja som si tiež našla typ aktivity, že beh ma ešte rozptyloval, ale teraz som okúsila deep work. A to je také, že naozaj to je ovplyvnené yin a yang, proste je to aj, prechádzame si tými živlami. A úplne v tej prvej fáze je, že zahoďte svoje myšlienky. Ja sa dokážem vtedy vypnúť a ja, keď si sa snažím po tej hodine rozpamätať, že čo mi behalo hlavou, neviem. Na konci je človek taký spokojný, šťastný, také zadosťučinenie, vďačí si, že to dokázal. Je to náročné cvičenie, ale že úžasné, keby každý dokázal nájsť tú aktivitu, pri ktorej sa dokáže stíšiť a robiť ju pravidelne. Že toto by som prijala každému, nájsť to. A tady já neskutečně jakoby obdivuju toho Baťu, kdy on jako opravdu prvně vybuduj sám sebe. Že ty, když jako neumíš tohle uřídit, neumíš jak kdyby žít sám se sebou, jak chceš chodit a tvořit. A pro mě jako je to nová kapitola, víš, já vím, že jako asi ode mě by ty lidi jako čekali, že tu já mám úžasnou baťovskou meditaci, všechno to zvládám, jo. Ale mě tohle jako jede a já tam mám furt takovou jako pártošku. Mě to baví. Aha. Mě baví ti lidi, mě baví ten život, serou mě ty lidi občas, jo. Ale já to prostě vytřepu, já to jakoby za chvilku nevím. A tady mi pomáhají ty baťoviny jako vyloženě na to sklidnění a řízení si těch věcí, ale já je vlastně jako si pak kolikrát mě napadne, jestli je potřebuju uřídit. Mě někdy fascinuje to, že já jsem takový ten plánující člověk a mě z toho dne nevíde ani jedna věc, co jsem naplánovala, protože tady u dveří ti zazvoní někdo a tak já jsem neplánovala náš podcast. A mně se ten den pak vždycky ještě se skládá líp, než bych ho jako... A tam si zase jako říkám, že i ten Baťa, on plánuje všechno a do toho ti jako naběhne něco a pak ti vlastně řekne, že důležití jsou lidé, důležitá je energie a já jsem začala trošku víc naslouchat tomuhle. Já prostě vím, že kdyby mě sem přijel někdo, s kým ten podcast točit nechci, nikdy by ho točit nešla, i kdyby třeba ten člověk jako byl velmi zajímavý a kdybych já jako, a to je to, kdy on říká, jako srovnej si ten vnitřní kompas a to je intuice. Jak ty si srovnáváš intuici nebo svůj vnitřní kompas? No, kedysi sa mi to nedarilo a teraz ako keby viac cítim, do čoho chcem ísť a do čoho nie. A kde to ešte skúšam ísť aj do veci, kde to tak necítim, ale potom aspoň viem, keď poviem hneď, že nie. Dokážem už povedať nie. Řekni, jak tak to poznáš. Cez žalúdok? Ja neviem. Ja mám pocit, že tú intuíciu máme tuto niekde v strede. Fakt. To cítím, že nie je to v hlave. Mně se na to často lidé ptají. Já sama si to tak jako jedu v tom životě toho Bati. Říkám, kluku, kdy ty zvěděl, že tady je potřeba zabrat a ono to klaplo? A někdy je to o šťastí. Pak je otázka to, že by to možná klaplo i jinou cestou, presne jo. Tak. Ale někdy si říkám, a hůř to nešlo, jakože těžší, víš, jakože i ty jeho myšlenky, protože on má neborec ten Baťa, jako v té věci, jako kolikrát říkám, ty díky za to. A to je třeba jako konkrétní příklad, kdy on ti jako řekne, že kdo nedokončil, jako by nezačal. A já jenom díky tomuhle jeho motu a mýmu strachu, že bych byla jak můj táta, který vždycky rozstudoval nějakou prostě vysokou školu a nedokončil, tak já mám 3 bakaláře, 2 navazující, doktorát, MBA, nevím, na co mi to je, jako třeba jsem ten čas mohla věnovat něčemu jinému. Já to všechno dostudovala, protože já jsem to musela dokončit. A pak má tu druhou polaritu ten Baťa a říká, že je důležité umět jakože tu práci si najít a dokončit ji a úplně stejně důležité je umět se s prací rozejít. Takže ty na to stejně nemáš pravidlo na život, že my furt všichni čekáme nějaké pravidlo a ono není. A proto on pak říká, jako srovnej si ten vnitřní kompas, čemu já to překládám jako intuici. Možná kdyby on žil, tak to funguje jinak a tam ti vlastně naskakuje všechno to. Spánek, strava, pitný režim, protože ty aspoň trošičku vyrovnáš tu hladinu a pak se rozhoduješ citem. No a teď já tady tím procházím, kde jako jednou jo, po druhé ne. Tady vydržím, tady nevydržím. Víš, čo si myslím? Ľudia nepotrebujú veľa pre život a pre šťastie. My sa stále naháňame za niečím. A pritom včera napríklad tá otázka, že kedy som bola najšťastnejšia, tak snažila som sa dostať, že nebudem hovoriť o detstve alebo o mládí, že deti nemajú toho veľa za sebou, tak skúsim vypichnúť nejaké udalosti roka a vrajím, že dovolenka, že tam človek vypne. Nemá povinnosti, telefonáty, dokáže sa venovať vlastne blízkym.
Robí, čo ho baví. To zeptej se mě, kdy jsem byla nejšťastnější. Já bych to fakt chtěla slyšet i od těch jakože diváků, že kdy jsi nejšťastnější. Já to mám asi každý den v té každé vteřině. To bylo tehdy, jako já jsem fakt tak 10 let zpátky. Jeden chytrý člověk jako položil otázku, že co bys dělala, když zítra umřeš. A já mu říkám nic. Já prostě vím, že nemám dluhy. To by bylo tak jako, že co bych fakt nechtěla, aby po mně zůstalo. A jinak nic. A mně to přijde neskutečně zvláštní, že všichni chceme pořád všechno dohnat. A já fakt musím přiznat, že mě ty baťoviny do toho života přináší brutální klid. Žiješ naplno každý deň. Protože on spoustu věcí nezvládl, nestihl. A uměl prostě říct, že to jako nedopadlo. A já se vlastně nestydím. Je spoustu věcí skopu, ježiš, já neodpovím tolika lidem, co třeba na to jako fakt čekají, nestihnu, nezvládnu, ujedou mi nervy, občas ječím, občas prostě něco. A mně vlastně stačí si uvědomit, že on to skopal taky tolikrát a prostě přesto dokázal jakoby fungovat. A ani nechci říct, že ovlivnit, já nemám tu touhu, že potřebuješ ovlivnit, ale že na nás je pořád brutální tlak aby to furt všecko nějak bylo perfektní. Ty baťoviny ho vlastně vypínají. Pomáhá ti to obdobně, jako by to vypnout ten tlak, ten baťa? Áno, presne. Tie kapitoly, akúkoľvek si otvorím, tak je o tom uvedomení, o tom spomalení, o tom prekop si systém. Tak presne je to o tom, že nič sa nestane, keď. Hej? Že čo? A kto čaká? Iba my čakáme. My máme vysoké ciele a nároky na seba. Já přesně tak to... Tady fakt minulý týden úplně řešili situaci, kdy Klárka, naše nejmladší kolegyně, onemocněla. A já už jsem jí v pondělí říkala, běž domů. Ne, v úterý, běž domů. Ve středu jsem řekla Martině, hele, odvez ji. Klidně ji vyhoď za město prostě někam, ale odvez ji jako ideálně domů. Protože na to se nedalo dívat. A ona prostě, víš co, jako úplně jako, ona ve čtvrtek musí přijít, ona s antibiotikama prostě pomalu, protože máme prohlídku. A já jí říkám, a co když to Kuba nevezme tu prohlídku? Říkám, tak jsem tady já, je tady pan Velev, jsou tady další. Říkám, a normálně, Kláry, co kdyby ona nebyla? A ona říká, to nejde. Říkám, a co si myslíš, že ty lidi jako neodjedou domů, nebudou mít svůj život? Mě fakt vyděsilo, že jí je 22, teda už, jako se to říkat může. A ona takový tlak sama na sebe. Zodpovědná. Ale víš co, že to je prostě, že jako ty jsi nemocný, to tělo nefunguje a ty se strašně trápíš tím, že prostě jako nedoručíš tady tohle, přitom jako nesmysl. A já fakt jako... Nechcela sklamať iných ľudí. Takisto strašne... ako ja som mala dneska výčitky, že kto vie, koľko ľudí si pokazilo víkend kvôli nášmu podcastu. Ježiš, oni kdyby řekli kluci, že nejdou, tak nejdou a točíme jindy. Jasné. Víš co, že a to je takové, ale presne som si povedala, keď to má byť, tak to bude. V tomhle mi ten Baťa taky moc jako pomohl nedělat ten tlak. Já si často vzpomínám na jeden příběh, já ho ani neznám jakože celý, už úplně. On je podle mě v tom Tomáš Baťa s úsměvem nebo ve vzpomínkách prodavačů, že jako si matně, že byl dávno. A v poslední době se mě často vyjevuje. Oni se snažili dodat boty na nějakou výstavu, nebo na nějaký veletrh do Německa. A on jim to, já nevím, jestli to byly ty dětské, možná už spojují dva příběhy jako dokopy a on jim to prostě vypískal, že ty boty jsou nudné a že dětský boty musí být fakt jako barevné, jako kvítí, něco a oni to teda jako dotáhli v rekordním čase a oni pak jako naháněli ještě ten vlak nějak, jako aby ho stihli, ty boty jako vložili do toho vlaku, jo, tady tu vzorkovou kolekci, nějak to jako dovezli do toho Německa, ono to dopadlo fiaskem. A on se pak nad tím zamyslel a říká, možná by bylo lepší, kdyby jsme to vlastně nestihli. Ano. A já vždycky, když mám ty tendence na ty lidi jako tlačit, že to teda musí být, tak si pak říkám, možná by to bylo lepší, kdyby jsme to nestihli. Presne. Stává se ti to někdy, že dojdeš k tomu uvědomění, že... Ano, že stále sa to aj učím, že keď to tak necítim, tak to nerobiť. Lebo väčšinou je presne ten opak. Ten efekt býva iný. A jednak si to tak človek neužije, alebo aj ten úspech sa nedorazí, nedostaví, že my máme tú intuíciu nejakým spôsobom, len ju málo kedy počúvame, že snažíme sa naozaj siliť veci
aby všetko bolo tip-top, ako sme slúbili a pritom stačí povedať nie. Ja to krásne vidím na iných ľuďoch. Tak akože my sme odborníci na životy druhých. Že môžeme to aké jednoduché povedať niekomu nie, alebo zastať si samého seba, že proste mám svoju hodnotu a teraz na to nemám priestor a neurobím to. Som unavená alebo niečo, nestíham. Nie, oni to radšej spravia cez seba, potom ich to dobehne. Aj tak tam nie je dobrá emócia, lebo všetko, čo je silené, nemá dobrú emóciu. Čiže aj ten výstup nemusí byť dobrý. Ja to vidím niekedy na mojich výstupoch, že keď práca chvatná, málo platná, tak si aj hovorím niekedy, že radšej to nedokončím. A dokončím to neskôr a budem mať ospravedlnenie, ako tam narobiť nejaké chyby alebo proste niečo. Umíš priznať chybu? Áno, aha. Ja sa veľmi ospravedlňujem za moju chybu, keď je, áno. A mrzí ma, ako ja si ju často vyčítam dlho, ale viem. A jak se učíš pracovat s tím, aby si to dlouho nevyčítala? A práve tým, že sa ospravedlním a že ju priznám, tak ju dokážem rýchlejšie spracovať. Ono chyba je napríklad aj vo výchove. Niekedy vybuchnem a samozrejme to sa nemá. Však tie deti si nesú vzorce. Ale aj keď vybuchnem, tak hneď ako sa ukludním, prídem, posadím si ich, vysvetlím situáciu, porozprávame sa o tom, ospravedlním sa. Lebo aj ja chcem, aby sa mi ospravedlnili, keď niečo nezvládnu. Ale to je ľudské. Ježiš, to je pěkné. A ono sa to deje. Jak se tam Baťa naučil omlouvat až těch 50 a vlastně no. zjišťuje, že ta omluva netvoří to dobré jenom pro toho, komu se omlouváme, ale i pro nás samotné. Presne tak. Že to učíš ty lidi, jak to vlastně potom funguje. Lebo ja si myslím, keby som sa neospravedlnila, tak to je o egu. A ja to ego sa snažím nejak potláčať v sebe. Zmínila si děti a taky před natáčením podcastu si zmínila, že oba kluky teda vedeš k Baťovi. Ano. Jak to vnímají, nebo jak to probíhá? Ja som veľmi rada, že ich to baví. My si čítame Baťovú knihu spolu, Inšpirácia Baťa. Dokonca sme sa dohodli, že budeme čítať za každým niekto iný, aby aj mladšieho sme donutili. Teraz ide do 2. triedy, takže to je trošku na dlhšie. Áno, ešte aj toto. No. Ale ja teraz, keď som im to čítala, aj v aute im to čítam a tak sa snažím to prekladať. Tak tiež tam tak hapkám ako prváčik občas, že, a učím sa nové slovíčka. Ale je to pekné, že oni sa veľa pýtajú ešte okolo toho. Normálne, keď niečomu nerozumejú, nejaké myšlienke, nejakej hĺbke, tak potrebujú k tomu nejaké situácie počuť. A to je veľmi pekné, lebo tie situácie hľadáme z toho nášho prostredia a tomu, čomu rozumejú a človek si to rýchlejšie ukladá. Ja veľmi rada, keď sme sa bavili o tom, že nie som len faninka, ale ja to aj žijem, ja som to tak mala vždy, ja sa učím žitím tých vecí. Aj keď som na školu chodila, ja som si musela nájsť prácu, kde som to aplikovala, inak by som nedokázala asi prechádzať tou univerzitou tak ľahko. A tým, že ja som to hneď zavádzala do praxe, skúšala, testovala, učila sa a práve aj keď som mala nejakú nadprácu, ja som to nebrala, že je to nadpráca, ktorú mi treba zaplatiť, brala som to ako životnú skúsenosť. Že sa mi to zužitkuje niekedy v budúcnosti. Měla jsi u toho Bati nějaký ten aha moment, až když to třeba začala praktikovat, tak si řekla, fuha, tak ono je to jako jiné. Zvažujem, či tam bol taký aha moment. A skôr je to také ako keby, teraz to vyznie divne, ale že normálne, že ja to tak cítim a ono je to tam pomenované. Že ja tými zásadami, princípami žijem. To je pre mňa aha moment. Že ja som to mala niekde, ako ono častokrát sa hovorí, že problém stačí pomenovať, on sa stratí. Tak tu je to tak, že presne, že ja aj neviem, že vysvetliť to svoje konanie a tam to je vysvetlené. A mi to tak ako také zadozučinenie, že to robím správne. A čo bol aha moment, možno veľmi sa mi páčilo a to sa snažím teda aj deti, lebo kým sú malé, tak rodičia poprávajú, zabezpečujú všetko a teraz ich naučiť, aby si naozaj aj tú posteľ ustlali, že vtedy začína deň, že proste nájsť si ten rytmus života. Tak to je niečo, čo sú také ako to opakovanie matka múdrosti. My vieme, že sa to patrí, ale keď je o tom kapitola, ktorú si vieme prečítať, tak je to úplne s inou vážnosťou pobrané. To říkám často u toho Bati, že my ty věci známe, ale když si to pak jako dáme do kontextu, aha, on to dělal i Baťa, tak pak jako to má to razítko toho, že to dělal někdo důležitý a je to fajn. Aj tie prechádzky počas dňa.
Že veľa ľudí to nerobí. V iných krajinách sú zvyknutí si aj zdriemnúť. U nás nie. Však má kameň, nie? Najlepšie non-stop. Ani do kuchynky nechodiť. A ja teraz mám také, že nechce sa mi sedieť, alebo už mi idú tie myšlienky kadejaké, tak ja sa idem prejsť. Že spravím si kolečko po sídlisku, alebo idem naozaj do prírody a zmením priestor, alebo v lete sa snažím pracovať na terase, že aby som mala ten kontakt s prírodou. A je to úplne niečo iné. Aj iné myšlienky chodia, aj človek taký je, všetko je s ľahkosťou, keď to nesilíme. Taková otázka na závěr tady tohohle dílu. Kdybys měla někomu doporučit jednu baťovskou myšlenku, s čím začít, která by to byla? No, mne stále beha porozumieť, čo nedáva krídla, alebo teda, že ísť po tom nadšení a dokážeme uskutočniť svoje najväčšie sny. Čiže myslieť nie, že v malom, ale myslieť vo veľkom a plniť si ten život naozaj tak, ako ho chceme prežiť, lebo každý to dokáže. Len ak si za tým svojim šťastím nejde a bojí sa vykročiť, alebo nechce preto niečo urobiť, alebo čo by niekto povedal, alebo neviem niečo, nejaké tie dogmy, tak zbytočne sa tí ľudia uberajú o životné šťastie. Takže doporúčila by som robiť to, ako to cítia. Ono sa hovorí, že človek, že ako spoznáme pravú lásku, a ja si myslím, že tú pravú lásku môžeme mať aj sami voči sebe, že keď si dovolíme byť tým, kým sme, to je tá pravá láska. A tým by som to asi aj ukončila, že keď si každý dopraje byť tým, kým je a ukáže, že sa má rád, tak prežije ten život v šťastí a v tom nadšení. To je krásné. Ti za to moc děkuju. Myslím, že k tomu už není potřeba nic dodávat. Tak my vám, milí posluchači a diváci, děkujeme, že jste s námi strávili tento čas. Pro mě to bylo velmi obohacující až dojemné v některých chvílích. No a budeme se na vás těšit u dalšího dílu, který bude také s Katarínou, protože se podíváme taky na to, jak baťovský odkaz používáš ve své praxi. Brand developerky. Už si to pamatuju. Díky moc a mějte se krásně. Děkuji, majte se krásně. Pokud vás téma Baťa zaujalo a rádi byste se o něm dozvěděli víc, můžete si objednat některou z našich přednášek do své firmy nebo za námi přijet do Zlína. Více informací najdete na www.nadacetomášebati.cz. Partnerem podcastu je společnost Fosfa AS.